Čau Michaele, máme za sebou zápas Kadaní, první lize dorostu, to je jako kapitán, jak bys zápas hodnotil? Čau, tak já myslím, že jsme ubojovali vítězství a určitě se to počítá jako 3 body. Na začátku jsme začali opravdu dobře a poté jsme dost polevili a Kadaň byla chvilkama lepším týmem. Jak bys hodnotil svůj výkon? Tak jako výkon celého týmu, taky jsem na začátku si myslím měl pár šancí, ale poté už jsem se nemohl dostat do hry. A koho bys z našeho týmu považoval za nejlepšího hráče? Myslím si, že nejlepším hráčem byl Venco Zábron, který dal 2 góly a celý zápas hrál dobře. Super, super, díky za rozhovor a hodně štěstí do druhého zápasu. Čau Matez, máme po zápase se Slaví, prohráli jsme 4-1 v městském derby. Jak bys ten zápas hodnotil? No tak byli jsme lepší, ale neumíme proměňovat šance a soupeř naše chyby trestal. No, jak notíš svůj osobní výkon? No tak se svým výkonem nejsem vůbec spokojený. Mohlo to být mnohem lepší. A koho by si, nebo jestli někdo takový jak, tak kdo byl nejlepší vlastně hráč? No tak náš bekář Bezděl nás podržel. Dobrý, super. Díky za rozhovor, mi se.